realitě, jo? No a mluví šampiona, když jsme dodělali. No tak to je jasný. Tak ještě jednou gratulace. No. No to mám hlavně na Intera nakročeno, viď? No, ještě chybí jeden? No jeden odkudkoliv. Počkej, ne? Já mám český, chorvatský a rakouský, odkudkoliv. Aha, takže máš dva stejný. A to bylo jeden. Ne, já mám dva chorvatský, jeden český, jeden rakouský. A jenom nemám správný čas, víš? Jenom ještě je to brzo. No. No, to nevadí, ale jako to už je takový odkudkoliv, no. My tam ještě půjdeme. Excelent.